A pojď! A jeden pojď, Anet, pojď! Jdeš, jdeš, jdeš! A pojď, Luci, makej, makej! Mami! A pojď, jeden minut! Už běžíme zase. Nech pojď do té dráhy. A pojď, jeden minut, pojď! Hezky! A ne. A pojď, pojď, pojď! Já se ptala, jestli pro tebe mám jít, a on že jo. No? Můžu? No, rozprej nejde, až jdeme my. A pojď! A hezky, hezky, pojď, pojď, pojď! A jeď, jeď, jeď! A pojď! Parkla jsem to příjemně. Běž, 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 běž! A pojď. Matej, pojď, pojď, pojď! Hezky, ano. Nevíš, že si tam máme jít znovu na ty křížky? Ne, robil ten žebřík. A pojď, pojď, pojď! A hezky na to! A pojď na ty, pojď! Hezky, hezky, a pojď, pojď, pojď! Já jsem se dali taky břiš, tak já jsem blázním. Já jsem blázním.